Dámy a pánové, vítáme vás v rychlíku číslo 614 Krušnohor ze stanice Praha hlavní nádraží do stanice Cheb. Bližší informace týkající se jízdy vlaku naleznete v mobilní aplikaci Můj vlak nebo vám je podá vlakový personál. Přejeme vám příjemnou jízdu. Příští stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží. Pravidelný příjezd v 10 hodin 37 minut. Dámy a pánové, následuje stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží. Dámy a pánové, vítáme vás v rychlíku číslo 614 Krušnohor ze stanice Praha hlavní nádraží do stanice Cheb. Bližší informace týkající se jízdy vlaku naleznete v mobilní aplikaci Můj vlak nebo vám je podá vlakový personál. Přejeme vám příjemnou jízdu. Příští stanice Teplice v Čechách. Pravidelný příjezd v 11 hodin 6 minut. Dámy a pánové, následuje stanice Teplice v Čechách. Dámy a pánové, příští stanice Bílina. Pravidelný příjezd v 11 hodin 18 minut. Dámy a pánové, následuje stanice Bílina. Dámy a pánové, příští stanice Most. Pravidelný příjezd v 11 hodin 30 minut. Dámy a pánové, následuje stanice Most. Dámy a pánové, příští stanice Jirkov zastávka. Pravidelný příjezd v 11 hodin 43 minuty. Dámy a pánové, následuje stanice Jirkov zastávka. Dámy a pánové, příští stanice Chomutov město. Pravidelný příjezd v 11 hodin 48 minut. Dámy a pánové, příští stanice Chomutov. Pravidelný příjezd v 11 hodin 52 minuty. Dámy a pánové, následuje stanice Chomutov. Dámy a pánové, příští stanice Kadaň Prunéřov. Pravidelný příjezd v 12 hodin 1 minutu. Dámy a pánové, následuje stanice Kadaň Prunéřov. Dámy a pánové, příští stanice Klášterec nad Ohří. Pravidelný příjezd v 12 hodin 7 minut. Dámy a pánové, následuje stanice Klášterec nad Ohří. Dámy a pánové, vítáme vás v rychlíku číslo 614 Krušnohor ze stanice Praha hlavní nádraží do stanice Cheb. Bližší informace týkající se jízdy vlaku naleznete v mobilní aplikaci Můj vlak nebo vám je podá vlakový personál. Přejeme vám příjemnou jízdu. Příští stanice Ostrov nad Ohří. Pravidelný příjezd v 12 hodin 30 minut. Dámy a pánové, následuje stanice Ostrov nad Ohří. Dámy a pánové, příští stanice Karlovy Vary. Pravidelný příjezd v 12 hodin 44 minuty. Dámy a pánové, následuje stanice Karlovy Vary. Dámy a pánové, příští stanice Chodov. Pravidelný příjezd v 12 hodin 54 minuty. Dámy a pánové, následuje stanice Chodov. Dámy a pánové, příští stanice Sokolov. Pravidelný příjezd ve 13 hodin 4 minuty. Dámy a pánové, následuje stanice Sokolov. Dámy a pánové, příští stanice Kinšperk nad Ohří.
pravidelný příjezd ve 13 hodin 16 minut. Dámy a pánové, následuje stanice Kinšperk nad Ohří. Dámy a pánové, příští stanice Cheb. Pravidelný příjezd ve 13 hodin 29 minut. Dámy a pánové, následuje stanice Cheb, kde tento vlak svou jízdu končí. Jménem národního dopravce České dráhy se s vámi loučíme. Děkujeme vám za využití našich služeb a těšíme se brzy na shledanou.